Dobrý den, ahoj, jmenuji se Kamila a dneska si ukážeme, jak na obyčejnou ponožku, třeba podle návodu od Petry Machové Kouřilové, který jste se tady v předchozích dílech naučili plést, přidat krajku. Ta krajka tady na té ponožce, která je pro mě, je nad 64 okama, je na tom předním nártu mezi kotníkem a nártem na levou ponožku, na levé straně. A tu druhou, kterou budu plést, tak si tady tu krajku přendám na druhou stranu. Ale ještě než začnu, tak si něco řekneme, jak si tu krajku tam přidat. Protože moje ponožka je teda na 64 ok, tak polovina, ta přední, protože tady na tou se plete ta pata, tak ta přední je 32 ok. A já jsem si našla nějaký vzoreček, který je nad 9. Já se pojďám do svých poznámek tady. Na 13 ok. Takže já jsem si to rozpočítala tak, že tady ta polovina těch 16 ok bude bez vzorečku a tady mě zbývá 16 ok a 13 mám vzorek a 3 očka jsou hladce. Takže já si tady pletla jsem si ten vzorek tady nad těma 13 okama. Když začínáme u toho patentu, tak potom vlastně takhle jsem pletla ten vzorek. Jak si ten vzorek najít? Můžete si najít nějaké knižce, kterou máte doma, nebo na Pinterestu, nebo třeba máte doma něco takového. Tam jsou taky vzorečky, jo. Tam jsou taky různé takové proužky. A nebo máte nějakou časopis a můžete použít třeba tady ten vzoreček z toho svetru, který určitě tam někde v tom časopise je. Máte třeba i starý verený. Nebo někdo možná najde doma i praktickou ženu, tak určitě v těch časopisech bývaly pletené modely. A stačí si najít nějaký vzoreček, který bude se vám líbit. A když ani to nevyjde, tak potom si vezmete kostkovaný papír a ten třeba sešit speciálně pro pletařky. A na kostkovaný papír si prostě něco navrhnete. A ještě jak ta krajka by měla být dlouhá. Tady to opakování by bylo ideální. Já myslím, že tady u mě to bylo nad nějakýma asi deseti řadama, 10 řad. Protože když si tam vymyslíte nějaký hodně dlouhý vzoreček, tak jak začnete a bude se vám tady opakovat to opakování, tak aby vám to vyšlo tak nějak k té špičce, jo, abyste nekončili třeba v půlce vzoru, ale může vám to být taky jedno, takže si to můžete udělat, jak chcete. Nebo si můžete najít samozřejmě širší vzorek, nebo když je ještě užší, tak ho můžete zopakovat. Takže tady nad jednou tou půlkou, kdo by chtěl, tak si může nad všema těma 32 okama, nebo jestli máte menší ponožku, tak nad mý okama udělat nějaký krajkový vzorek. A kdybyste ho chtěli i nad tou patou, tak prostě tady potom patentu budete dělat vzoreček patě, budete ho navazovat dokola, takže ideálně třeba nad nějakýma 8 okama tady, nebo nad 4, aby se to prostě do těch 64 ok mě vešlo, když máte jiný počet, tak nějaký dělitelný nějakým opakováním si najdete a pak budeme plést. Takže já jsem si tady dala ten vzoreček, dala jsem si tady značkovač, abych věděla, kde to dělám, opakovala jsem ho až k té špičce. A potom zase špičku hladce a patu a to už všechno znáte, takže já teďka si nahodím na tu ponožku na jihlicích Krusty Trio. Měla jsem 44 a něco gramů tady toho klubička, tady jsem spotřebovala 22, takže jsem zvědavá, jak mě to vyjde, když tak se budu snažit, aby mě to prostě nějak vyšlo. Takže, jestli už máte namyšlený ten vzorek na tu přední polovinu, tak si otevřete ho nebo nakreslete nebo prostě si někde ho dejte, abyste viděli. A protože budeme plést dokola, tak pokud máte vzorek, já si tady vezmu třeba nějakou tady ty vzorky, tak já si tady nějaký najdu, tak třeba tady jsou nějaké lístečky, takže tady bych chtěla třeba plést tady tyto lístečky, já budu dělat ten, co už tam mám, ale pokud bych chtěla dělat tady ty lístečky, tak jestliže tady máte ten rozkres a tady je řada 1, 3, 5, jsou tady zaznačeny jenom ty lícové řady, tak já budu plést tu jednu lícovou. A v té další řadě to přepletu, jak se je vidí, jako kdybych to pletla zhrubu.
Takže ta druhá bude to, co je hladce, upletu hladce, to, co je obratce, upletu obratce, nahození, upletu hladce. Takže takhle to přepletu, přidám sudou řadu, lichou zase z návodu, sudou si přidám lichou z návodu. Ale třeba tady v téhle knížce jsou zaznamenány všechny řady. Jo, tady v těch návodech jsou prostě všechny řady, tady je to očíslované taky, takže tady je jednička, dvojka, trojka, takže pletu tak, jak to vidím. Jo, určitě vám to půjde, si myslím. Takže máte připravený přízi, jehlice, nemusíte plést tady na těch, to bude jenom ukázka, kdo by chtěl tady na tom plést, můžete si plést na těch pěti nebo na kruhové pomocí Magic Loop, jak jsem ukazovala v minulém videu. Já si teda nahodím tady na to. A zase budu ukazovat ruce. Takže já se teď vypnu a přepnu. Takže abych upletla druhou ponožku, úplně stejně jak tuto, akorát krajku budu mít na pravém straně nártu a mezi pravým kotníkem a na pravé straně nártu, tak já tady mám ty poznámky k té mojí první ponožce. Nahodila jsem teda 64 ok, polovina je 32 a z té poloviny jsem si tady vypočítala, že 3 oka byly hladce, pak byl vzor a zase hladce na té levé ponožce. Pokud si budete kreslit ten vzor, tak je dobrý použít tady ty gumovací pera, protože když něco pokazíte, tak to jednoduše takhle vygumujete, nebo se to dá taky přižehlit. A teďka já teda budu dělat pravou ponožku a já si tady napíšu na té pravé, jak to bude. Takže já budu mít na pravé 3 oka, pak budu mít 13 ok vzoreček, a 16 ok hladce a zadní část paty prostě budu plést hladce, tak jak jsem to dělala předtím. Takže tohle je moje pravá ponožka. A tady mám poznámky k té první. Já jsem si udělala 10 řad patentů, pak jsem dělala 18 řad k té patě, pak jsem si udělala patu podle návodu u toho mýho na 64 ok. Je tady 16krát opakovat tu patu, pak jsem si dělala patní váček, nabrala oka a tady takhle pletla a tady jsem pak zopakovala tolik vzorů, že tady mě končil jeden celý vzor a mám jich tady dohromady, to je byl první, ten není celý, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 opakování celého vzoru plus tady ten kousek. A pak jsem udělala zase špičku. Takže já si teď nahodím 64 ok. Zase si tady odměřím pomocí tady toho točení kolem ruky, takže 1, 2, 3, 4, 5. A protože budu plést tady na těch třech jehlicích, kdy na dvou mám práci a třetí přeplétám, tak si na každou tu jednu nahodím polovinu těch mých ok. Nahazuju stejně tak, jako když jsem pletla na pěti, nebo když jsem pletla na kruhové jehlici, tak nahazuju pomocí toho německého pružného nahození, nahodím 32 ok. Tak a na tu druhou jehlici si nahodím těch dalších 32 ok a pak to spojím do kruhu. Vy pokud máte menší nebo větší nohu, tak samozřejmě si nahodíte míň nebo víc oček podle toho, jak potřebujete. A říkám, nemusíte plést na těch kravci trio, ale na pěti nebo na té kruhové, jak se vám líbí. Pokud byste pletli obě ponožky na kruhové, tak si prostě dejte pozor jenom, abyste si na pravé udělali ten vzorek tam, kde potřebujete a na levé taky. To znamená, kdybyste to nechtěli uprostřed ponožky, ale na okraji, tak na pravé vpravo a na levé potom víc vlevo. Tak, já mám teďka 32 ok. Při tom spojování do kruhu si musím zase srovnat očka, aby se mě to nepřetočilo, takže si je srovnám, abych měla správně orientovaný očka a pak ty spojený očka tady pod tím nahozený, abych to neměla přetočený, abych se mě potom nedostala zase do problému, až to budu
splést. Takže si to takhle pěkně srovnám. Ještě si to samozřejmě kontroluju po té první řadě. Tak posunu si tady očka, který teďka budu plést, na začátek jehlice. Připravím si pracovní přízi, ta, co vede ke klubíčku. A pomocí téhle jehlice budu přeplítat očka, začnu plést patent. Když si máte tady tyto jehlice, tak bych chtěla upozornit na to, doufám, že to bude dobře vidět, že tady ty špičky u těch jehlic nejsou stejné. Jedna je taková tupá, vidíte, že tady kratší ta špička, a jedna je trošku delší, takže taková ostřejší. Takže záleží na tom, co vám bude pro vaši práci vyhovovat, jestli máte radši tu tupější jehlici anebo ostřejší. Já preferuji teda ten ostřejší konec, takže já budu plést tím ostřejším koncem. A začnu plést dokola patent, jako jsme pletli předtím. Je to stejný návod podle Petry Machové Koužilové, takže pletu za zadní nit anglicky a obratce. Za zadní nit anglicky a obratce. A takhle střídám a upletu celý patent dokola. A pak už je to spojené do kruhu a takhle pletu. Upletu si těch 10 řad patentů a pak se vrátíme, až začneme tady si chystat prostor pro nahození krajky. Takže teďka si upletu 10 řad patentů a pak se za váma vrátím. Upletla jsem 10 řad patentů a jsem tady na začátku řady. Řada začíná vždycky tady, kde mám ten ocásek. A začínám tou patní části, takže tu jenom přepletu hladce. Já si tady nachystám takhle ty jehlice. Když jsem začínala plést tady na těch jehlicích, tak mě taky moc nešlo. Člověk si to musí tak nějak správně naskládat do ruky, aby se mu jako dobře pletlo. Ale zase výhoda, že nemusí tolikrát jako přehazovat ty jehlice. Takže upletu si tady 32 ok hladce. To je teda ta patní část, kterou budu plést bez těch krajek. Pokud byste si našli nějakou krajku, kterou byste chtěli mít i tady v téhle části nad patou, tak je třeba tam už začít asi tu krajku dělat. I když první řada většinou bývá taková jako zaváděcí, kde ještě se nedělají ty nahození, ten dírkový vzor ažurovej. Takže já to tady celý přepletu takhle hladce. A tady nad tím nártem já budu teďka dělat ten můj vzor stejný jako na té levé ponožce, akorát ho budu dělat teda v té pravé části. Takže tady jsem měla půlku hladce a ze vzorkem a teď to musím dělat obráceně, že tady budu mít jenom 3 hladký oka, začnu potom ten vzorek a zbytek polovinu dopletu hladce. Tak já zase budu plést tou špičatější jehlicí. Tak, tu část nad nártem teďka začnu plést 3 oka hladce, potom si dám značkovač, udělám si 13 oktivým vzorkem a zbytek dopletu zase jenom hladce. Takže udělám si tady 1, 2, 3 oka, dám si značkovač a dělám tady ten můj vzorek. Když se na něho podíváme tady na ten upletený, tak já jsem ten vzorek vložila mezi tady ty obrácený očka, aby pěkně vystoupil prostě z té hladké ponožky. Takže já tady budu mít teďka 2 obrácený očka, vzorek a zase 2 obrácený očka. Takže já tady mám první řadu zaváděcí, to, co je prázdné, je u mě obrace a tady toto je hladce, takže já tady teďka udělám 2 obrace. 4 hladce. Jedno obratce, 4 hladce. Dvě obratce. Tohle je konec mýho vzorku, mělo by to být těch 13 ok. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Ano, konec krajky si označím zase značkovačem a dopletu hladce.
Tak, nad patou zase přepletu hladce. Tak, a dostávám se tady k další řadě. Takže v další řadě já zase si upletu ty tři oka hladce, pak tady budu mít dvě obrace. Hladce, splést dvě, nahodit, hladce, obrace, hladce, nahodit, splést dvě a hladce. Takže to upletu. Vy si samozřejmě můžete dělat už svoji krajku, kterou jste si tam někde našli, nebo jste si ji sami navrhli. Asi ze začátku třeba můžete použít nějakou úplně jednoduchou. Tak, já tady teda udělám obrace. Hladce, splést dvě, dohromady hladce. Nahodit, hladce, obrace, hladce, nahodit, splést dvě, sejmout, sejmout, hladce, přetáhnout, obrace, tři očka a mám další řadu. Můžete si to třeba očkrtávat, takže já jsem upletla tuhle řadu. Tuhle řadu a tuhle řadu a budu pokračovat dál. Takže teď budu přepletu pak tu další řadu. Zase budu dělat dírky, dírky a takhle budu pokračovat, až upletu tu část tady k patě. To podle mých poznámek mělo být 18 řad. Takže to bude asi tady sem, kde potom si odložím oka z nártu, udělám patu a pak pokračuju dál, to si ukážeme. Takže já teď pletu až k patě, přičemž opakuju tu krajku. Já jsem dopletla 18. řadu, teda tady tuto řadu, kde se přidávalo. A nyní, jak ji mám dopletenou, tak přejdu na část s patou. A tady podle těch mých poznámek musím udělat tu zadní část paty. Takže tak, jak jsme si ukazovali, je to návod podle Petry Machové Kouřilovej, pořád stejný. Tak já tady teďka začnu plést ten obdélník. Takže pletu sejmout, hladce, sejmout, hladce, celou tuhle řadu takhle upletu a zpátky pletu tak, že první sejmu a zbývající oka upletu obrace. A tak upletu ten potřebný počet řad, abych měla podle toho návodu, že já budu mít tady 16 opakování těch řad tam a zpátky. Takže sejmout, hladce až do konce, poslední by mělo být hladce. Tak. Tak a teďka zrubu otočím práci a budu plést tu část nad patou zrubu a jak jsem říkala, první jenom sejmu. První sejmu a ostatní upletu obrace až do konce řady všechna očka. A tyto dvě řady budu opakovat, dokud nebudu mít teda potřebný počet na tu moji patu. Pak udělám ten patní váček, k tomu se tady zase potkáme. Takže já teďka budu plést ten obdélník. Mně se podařilo dokončit tady těch 16 řad toho obdélníku na patě a teďka tady pomocí zkrácených řad vytvaruji tu zadní část paty. Takže si to budu plést zase sem, tam a takhle všechny spotřebuju ty oka, až tady vytvaruju tu patu. Pořád nedělám nic se vzorkem, až to zase dopletu, tak si ukážeme, co dál. Tak, patičku mám tady dopletenou
A teďka přepletu tady tu část na tou patou, naberu si očka podél toho boku a pak budu pokračovat další řadou toho, té krajky. Tak já to tady udělám, ale nějak to zrychlím, abyste u toho nemuseli tak dlouho čekat. Takže přepletu. Tak a tady si naberu na tu jehlici, kterou jsem to přepletla, protože já zase budu dodržovat to, že tady budu mít na jedné jehlici tu část nad nártem a ten zbytek budu mít na té druhé jehlici, abych potom mohla na ní splítat očka toho klínku. Tak teď si to tady naberu, zase těch 16 plus 1 tady v tom rožku, abych tam neměla dírku. Zase nabírám obě dvě ty vlákna toho očka na kraji řady, aby mě to prostě nevytáhlo tu jednu nitku a neměla to tam těžka ready. Tak a tady v tom rožku si naberu ty vlákna a upletu to za zadní nit, aby se ta nabraná oka překřížila a prostě se ta dírka tam co nejvíc zmenšila. Jo? Tak. Mám tady teďka 17 nově nabraných oček podél té paty. A tady budu pokračovat, tady jsem si to pěkně odfajfkovávala, abych věděla, kde jsou. A tady budu pokračovat touhle řadou. To je zrovna ta, kde se nedělají žádné dírky, takže se jenom přeplete. To, co je hladce, přepletu hladce a to, co se jeví jako obrace, tak přepletu obrace. Takže tady mám dvě očka obrace, čtyři hladce. Vy samozřejmě si přepletete tu svoji krajku, pokud jste si tam vymysleli nějakou svoji. Tak, nártová očka si nechám na té jedné jehlici a tady touto si to zase naberu všechny ty další očka. Jakmile to naberu, tak už budu plést dokola a budu zase tady ubírat před nártem a za nártem oka toho klínku a tady tu krajku budu pořád si tady podle toho vzoru plést, takže budu pokračovat v tom vzoru. A jakmile si uberu tolik oček pro ten klínek, že zase budu mít na té jedné jehlici 32 a na té druhé taky 32, tak pak už budu plést rovně až ke špičce. Tak já teďka půjdu uplést to ubrání na klínek, budu přitom stále tady plést podle toho mého vzoru a pak se zase ukážeme, až budu tady někde před tou špičkou, protože teď už to určitě znáte. Kdo dělá si vzor širší, tak si ho prostě dělá přes celou tu délku. A tady ze spodu na té šlapce asi žádný vzor dělat nebudete, aby to netlačilo, takže tady to bude asi pořád takhle hladce. Tak já jdu pokračovat v pletení. Mám dopletenou ponožku až ke špičce. Poslední řada je tady ta z toho opakování, tady tato poslední řada. Tu jsem teďka dopletla a vracím se tady na začátek, tady jak mám ten ocásek. A začnu ubírání u špičky, takže tady budu plést hladce, na krajích budu ubírat, otočím, tady už budu taky všechno plést hladce a budu ubírat, tak jak je v návodu uvedeno. Ubrat, pak dvě řady hladce, ubrat, řada hladce, až do pořadované podle návodu. Ubrání ok a pak je tam každou řadu ubírat a posledních 10 ok z každé strany se potom zase sešije. Už mám úplně takový malý klubičko, tak jsem zvědavá, jestli mě to vyjde. Takže teď úplně dokončím tu ponožku, pak ji vyperu, natáhnu si tady na zase ten napínák, vysuším a bude hotovo. Takže to by bylo ohledně té krajky.
Jak jsem říkala, tak jsem tady potom ubírala ten klínek, přičemž jsem pořád pletla to opakování toho vzoru, aby se to střídalo. Je to pěkně vidět. A prostě jsem upletla stejné množství opakování. Tady toto bude pravá ponožka a toto levá ponožka, takže je vidět, že tady mám úplně stejné množství toho opakování. Takže jenom špičku dokončit a hotovo. Doufám, že bylo všechno dobře vidět. Když byste si dali tu krajku uší, můžete ji dvakrát vedle sebe nebo ji opakovat přes celý ten nárt. Potom ji můžete dát i tady dozadu. Na spodek bych ji asi nedávala, aby to bylo tady hladké, aby tady nic netlačilo do té plosky na noze. Tady můžete dát jakýkoliv asi vzor. Asi bych si taky vyhla nějakým velkým jako nopkům nebo něco, aby potom, až bude ta noha v botě, tak aby to netlačilo. Tak ať se vám zadaří uplést ty krajkový ponožky, já jsem zvědavá, jestli nějaký ukážete, dejte tam hashtag na Petru Machovou Kouřilovou, aby viděla, že jste ty ponožky pletli podle toho jeho návodu na Facebook, Instagram, tak se pochlubte. Tak zatím se mějte.